Vítejte v této řízené meditaci na uklidnění mysli. Najděte si klidné a pohodlné místo, kde vás nic nebude rušit. Můžete si sednout s rovnými zády nebo si lehnout. Zavřete oči a dovolte si na chvíli zastavit. Dnes si dopřejte pár minut jen pro sebe, pro svůj klid a harmonii. Zaměřte se na svůj dech. Nadechněte se hluboce nosem a pomalu vydechněte ústy. Znovu hluboký nádech a pomalý výdech. S každým výdechem nechte odejít napětí. Uvolněte svaly v obličeji, čelisti, ramenou. Nechte své tělo volně spočinout v klidu. Představte si, že vaše myšlenky jsou jako oblaka na obloze. Přicházejí a odcházejí. A vy nejste těmi myšlenkami. Jste pouze pozorovatelem. Pokud se objeví nějaká rušivá myšlenka, jen ji vnímejte a nechte ji odplout jako oblak ve větru. Váš dech vás vrací zpět do přítomného okamžiku. Nádech a výdech. Vše je v pořádku. Představte si, že se ocitáte na klidném místě. Možná je to tiché jezero, horská louka nebo bezpečný kout vašeho domova. Cítíte se zde v bezpečí, klidní a naplnění harmonií. Každý nádech přináší pocit klidu. Každý výdech odnáší stres. V tomto okamžiku není nic, co byste museli řešit. Jste tady a teď. Pomalu začněte vnímat své tělo. Prsty rukou, chodidla, jemné pohyby. Zhluboka se nadechněte a s výdechem si uvědomte, jak jste uvolnění. Kdykoliv budete potřebovat klid, můžete se sem vrátit. Až budete připraveni, pomalu otevřete oči a vraťte se zpět do svého dne s lehkostí a jasnou myslí. Děkuji vám za tento čas, který jste si věnovali.